Dobrý večer, děkuji za milé přivítání. No to na začátku to oni se takhle projevujou, ty lidi. Snad nám to vydrží. No to záleží trochu na tobě. Klára Isová, herečka, což nemusím představovat, možná nevím, že jsi svého času říkala čistá Ježíšová. Tak jsem si neříkala, to je jenom překlad mého jména. To je hezký jmenovat se čistá Ježíšová. No. Tady v Čechách to tak silný není, ale... Já za to nemůžu, ale... Ale dá se s tím nějak žít, ne? Já myslím, že jo, rozhodně. Jo, takže... No, asi to nebudem rozvádět. Mně se to líbí. Jo, mě taky. A teď navíc jsem zjistil, že k tomu Ježíši se obrací zejména před volbama dost jako různých lidí, takže se to může vyplatit. A navíc si hrála krásně, co? Panenku Marii. V Andělu Páně. Ano, a pak jsem hrála ještě Máří Magdalénu v takovém zahraničním filmu Killing Jesus, zabít Ježíše. Takže hezký. Myslím, že z té rodiny už jsem si trošku vyzkoušela ty role, tak jako. Už jen ten Duch Svatý ti zbývá. No, nevím. Ty teďko, my se můžeme podat na ukázku, ty teďko budeš hrát v novém filmu. Protože za nedlouho je výročí Nagána. Někteří si pamatují, co to bylo. Tady je taková ukázka. Zvoní na tebe hoci, kde jsi jdeš ven. Řekni, že nejsem doma. Pozdě. Tak řekni, že vám nejdu, že se učím. Celý rok se tě učíš, že se mu před prázdnou a nejdu začneš? Máš mi takovou radost. No ne. Jsou venku, tak jim to řekni sám. Jim? Pochám se. Ne, nejdu hrát hokej. Chtěl bych začít hrát hokej. Prosím. Dobrý, my si nemůžeme dovolit dát peníze do ničeho, protože zase se kdyby ještě někdo naštěl. Koukejte vyhrát. Bude to slušné. Musí být zelené. Tady. Děti Nagána. Mm-hmm. To je hezký film. Snad jo. Snad jo. No ty tam hraješ maminku a někde jsem četl, že jsi měla problémy, když jsi měla na svého filmového syna zvyšovat hlas. Já bych neřekla, že jsem měla problémy. Protože to nebylo úplně blízké. Ne, já bych řekla, že spíš naopak, já jsem byla ráda. Jo, takhle, promiň, tak to nevím. Patrně překlep v tom článku. To nevím. Nemohla jsem na něj mluvit normálním hlasem, furt jsem zvyšovala. No, ne, já si myslím, že to byly právě naopak moc hezký scény. Kdy ho seřvala? Kdy jsem ho seřvala, nebo kdy to bylo trošičku vyostřený, protože prostě to byly takový jiný scény, no, a... Já jsem spíš byla překvapená, že když jsme to poprvé zahráli, tak se jenom ozvalo od Dana Pánka, našeho režiséra. Wow. Tak teď mám déjà vu. Jakože, protože on to psal ze svého života, takže se mu to jakoby celý vrátilo vlastně. Takže já jsem spíš měla radost, že jsme to zahráli pravdivě, i když to bylo takhle ostřejší. Na něj teda taky řevali rodiče. Dobře. No. A ty tady, jak jsme slyšeli, nejdřív moc nevěříš synovi, ale pak ho v tom začneš podporovat. Mm-hmm. Zatímco tvůj tatínek měl jasný od malička, ne? Že bude žerečkou. Je to tak. Můj tatínek to vlastně za mě rozhodl trošičku. Hezký. Já jsem mu to odkejvala, protože on mi řekl, ty budeš slavná herečka. Já jsem mu to odkejvala, aniž bych věděla, co to znamená být slavná herečka. A on mě nicméně přihlásil na dramaťák a to se mi zalíbilo. A pak už jsem nějak neřešila, jestli to budu dělat, nebo nebudu dělat, nebo chci dělat něco jiného. Takže jsem rovnou zkusila tu konzervatoř a přišlo indiánský léto vlastně víceméně záhy po prvním ročníku. Takže já jsem spíš vždycky myslela, že budu divadelní herečka. A vůbec jsem neměla představu, že být herečka znamená i hrát ve filmu. Takže se to všechno událo takhle strašně rychle a rozjelo se to strašně rychle. A to se nedalo nějak tatínkovi oponovat? A ty jsi říkala, že on je ze Sýrie, že jo? Nebo byl, a že byl mačo trošku? No, a škoda rány, která padne vedle, že se nějak vychovávalo? Jako to úplně ne, taky jsme to zažili samozřejmě, jako nějaká rána padla, ale byl trošku ostřejší, přísnější, jako myslím, že jsme z něj měli opravdu velký respekt, takže nějaký nesouhlas u nás moc jako neprobíhal, jako že bychom měli vlastní názor, to úplně ne. Takže kdyby si chtěla být lékařka nebo právnička, jak rodiče většinou po dětech chtějí, ne, ty budeš herečka, slavná herečka. No, tak to po mně rodiče nechtěli. Já si myslím, že jsem v tomhle víceméně měla štěstí, protože já jsem zase nebyla tak dobrá na matiku nebo na chemii, na fyziku, takže mě by tohle to určitě nešlo. Takže pro mě to, že to je ta umělecká profese, je víceméně asi vysvobození, nebo to, že relativně jsem to
mohla i někam dotáhnout. Jo. Snad. Na to, jaký jsi měla těžký dětství, podívejme, jak jsi dneska vyrovnaná. Ty máš bratry? Dva. A můžem si tady někde, mám z tvých pár fotek svého dětství. Aha. Šťastného období Klářina života. To ti bylo kolik? Já dobře, poznáváš se pět, tam, jo? Pět, šest. No, pojďme na další. Ano, to je naše ulice prostě. Tady jsme v Karlových Varech, takže... Ano, tam mi říkala tady, jak sem pojedeš na festival. A tady budeš slavná. Ne, až takhle to nebylo, to bylo... Nebyl jenom takovej. Naopak mě podporoval v tomhle, tak aby to nevyznělo jenom blbě na úkor mých rodičů, to bych nerada. Ne, jasně. Tohle to je jedna z mála mých fotek z dětství, já jich zase tolik nemám, protože už jsem byla právě třetí v pořadí, takže se jich moc nezachovalo. Počkej, jak to souvisí? Jako, že už se na tebou neplýtvalo fotopapírem. No, já myslím, že už ty rodiče byly tak zaměstnaný. Třeba můj nejstarší brácha, ten má takový ty fotky od miminka. Ano, ano. Tak to já vůbec nemám. Takže tady a potom až indiánské léto. Tady, pak ze školky. Ano. No a občas něco v Sýrii jsme pak na prázdninách třeba fotili, tak to si pamatuju, že pár fotek mám. No, a tady pode mnou sedí můj brácha Michel. Ano, ten. Jasně. A tohle ty tě docela dusili, jsem slyšel, jako v dětství. No tak bráchové, no, tak jo, občas mě mučili. To bych rozvedl. Dostávala jsem nějaký válečky. Tak ne, rodina ze Sýrie, tam je tak jako běžný celkem. Hlavu do sněhu. Já nevím, no. Tuhle jsem vlastně vzpomínala na nejstaršího bráchu, protože on si teďko nedávno zlomil nohu na lyžích. Ty jsi vlastně mluvil o těch jarňákách. Tak to je pravda, že já, když jsem jela na lyžák, na svý první jarňáky, tak první dva dny jsem nelyžovala, protože jsem byla nemocná. Pak mě rovnou vzali na ten velký kopec, ne na takový ten menší, kde se to teprve učíš, a při první jízdě hned jsem si zlomila nohu. Takže tím to pro mě skončilo. Žádnej mejdan na lyžáku jsem nezažila a měla jsem děs z lyží. Ale jinak brácha může za moji úplně první zlomeninu, protože jsme v dětství vylezli na nějaký bagr, který byl odstavený u nás na vesnici, na louce, a on mi řekl, o cože neskočíš? A já jsem hrozný... O cože jo? No. A já v té naivitě opravdu ještě o 4 roky mladší. Mm-hmm. A já, jak jsem měla ty starší bráchy, tak já jsem trošku k ním zhlížela. Chtěla jsem je vždycky ve všem dohnat. Jo, a trošku ze mě byl vlastně pak taky takovej kluk, protože prostě ta holčička se chtěla prosadit. Takže já jsem prostě skočila. A hned jsem si taky zlomila nohu. takže občas to mělo za následek i nějaké zranění, no. To byli fajn kluci. Ano, někde jsem četl, že tě nechtěli různě pouštět z pokoje. Ať si křičela, jak si křičela. Kde jsi to vyhrabal? To je hrozný. To je strašně starý, to jsem nikde už strašně dlouho nezmiňovala. A jak to teda bylo s tím pouštěním z pokoje? Co se takhle kompromituju? No, nechtěli mě pustit z pokoje strašně dlouho, to bylo jejich oblíbený. A já jsem pak už samozřejmě na truc řekla, že jestli mě nepustěj, že se prostě vyčůrám v pokoji na koberec. Kdo to uklízel potom? Ty to takhle rozvádíš. To se, ne, jenom praktická, to se nedá uklidit. To je tam přilepený, to tam je navždycky. To jsem nečekal. Tady tak to můžu ukazovat a říct, vidíte vy? Ano, dneska bych se do toho podepsal a pak to jednou můžeš vyříznout do muzea hereckého. No, tak nemučte svoje mladší sestry. Nemučte nebo nemučte? Říkám, nemučte svoje mladší sestry. Jasně. Jednou o tom budou muset vyprávět. Nebudu se ptát, co na to psycholog. Přesně tak. U psychologa pak stráví strašně... Drahý to je, co? Drahý. Jedno čurání jako berec. A... No. Já to znám. Ale ty jsi zmiňovala a samozřejmě konzervatoř, pak i indiánské leto. Ale pokud vím, ty jsi byla poprvé v roce 94 před kamerou. Mm-hmm. Pozor na Kozoroha, kde jsi hrála s Lindou Rybovou. Ne, tam jsem hrála... Mimo jiné s Lindou Rybovou. Pozor na... aha. Já už si... Aha, tak já si to trošku pletu. Bylo to trošku... Já mám tendence... Víra a horoskopy a tak dále, tohleto téma. To si už vůbec nepamatuju. Občas se mi stane, že mi někdo řekne nějaký název a já řeknu, no v tom jsem nehrála. A oni mi řeknou, no to v tom jste hrála. A já pak zjistím, že jsem v tom hrála a už si to nepamatuju. Já jsem měla pocit, že můj první film bylo něco jiného, ale tak nevadí. Já myslím, že ne, ale nechci se s tebou přijít, já jsem tom nehrál. No ale mě zaujalo, že právě s Lindou Rybovou jste byli kamarádky a jeli jste do Sýrie.
Respektive takhle, pokud vím, původně jste spolu měli nafotit sexy fotky do jednoho časopisu. Dlouhá pauza, radši se napiju, než odpovím. Ale Linda řekla. Budu dlouho přemýšlet. Protože jsme se styděli, nebyly z toho sexy fotky, ale pekelné. No, to je možný, no. Tak jako když po tobě někdo chce, aby se stvářil sexy a je ti 16, 17, tak jako... Já si na to fakt nepamatuju. Ty fotky si nepamatuješ? A chceš je vidět? Ježiš. Ne. Ale jo. Ne, naštěstí nemá. Nemáte. Ne, to ještě nejsme před 22. hodinou a fakt byli pekelný. Fakt. Ale... Ještě nebyla digitalizace možná. Právě, ale... A hlavně bych je neukazoval tady, ale pak budu někde dražit přes Aukro. Ale... Někteří jsou fakt povedení, 16, 17, no, ale vy jste potom odjeli do Sýrie společně. To muselo být zážitku plná cesta. To byla, no, protože my jsme spolu byli v divadle s Lindou, v divadle pod Palmovkou, kde jsme byli společně v angažmá a já jsem jela do Sýrie a Linda jela se mnou, tak, že jo, black and white, Linda je prostě kráska, blonděta, tak přece jenom je to trošku zjevení na tuhletu zemi. A Sýrie ještě byla celkem v pohodě, ale my jsme dostali nápad, že bychom si koupili zájezd i do Libanonu. Takže jsme si prostě koupili nějaký zájezd s místní takovou turistickou organizací na 3 dny. Takže jsme tam nastoupili prostě 2 Evropanky. Pak tam byly ostatní samozřejmě jako arabský páry, spíš ty zahalení. Tak už to bylo trošičku jako kách. Vůbec jsme nechápali, proč jsme na hranicích tak dlouho a proč nás tak dlouho jako zpovídají. Pak nám jako došlo až strašně asi jako zpětně, že možná to byl výslech. Jo, takhle, to jsme nepoznali. Ale to jsme nepoznali, protože jsme tam trčili 3 hodiny. Bylo ještě v pohodě. Ale to bylo ještě vlastně víceméně v pohodě. No, jinak jako to byly krásné prázdniny. Tenkrát ta oblast byla bez konfliktu, takže v Libanonu i v Sýrii jsme viděli krásné věci, krásné města, památky. Hmm. Jestli nebyl problém v tom, že vás drželi na hranicích, že jste řekli, že jste herečky. Ježíš Maria, ty jsi to někde prostě všechno... Ne, ne, protože ono v některých zemích platí, že herečka rovná se... A víš, že jo. Já jsem to nechtěla, protože já pak... Jako já nechci, aby třeba ty země vypadaly nějak jako, že... Ale je pravda, že to tam trošku platilo, tohleto, že herečka rovná se lehká děva teda. A to myslím byla ta chyba, ale zase my jsme byli hrozně mladí a v té naivitě, jako jsme tohle to řekli tomu průvodci, který s náma jezdil po tom Libanonu. A on se pak strašně mimo mocí chtěl k nám na, jako nalifrovat, jako, nebo dostat k nám na pokoj a že přijde na čaj. A, nebo na kafe. A já prostě, já kafe nepiju, co jako chce, jako já. A proč by měl chodit k nám na pokoj, mě to vůbec nedocházelo. Mě vůbec jako nedocházelo tohle spojení. Až uvidíte ty fotky, tak to pochopíte. Ne. 16. Tak jsme byli mladí, no, a naivní, takže my jsme nevěděli, jako... Co znamená přijít na čaj. Co to znamená přijít na čaj. A že to, že prozradíme, že jsme herečky, že by, nevím, u někoho mohlo rozvést nějakou fantazii. Jasně, takže mezinárodní družba prostě neproběhla. Neproběhla. Pořádku jste se vrátili? Pořádku jsme se vrátili. Aby si mohla potom točit filmy. Mimochodem, když jsi zmiňovala Indiánské léto, a ty si v tom hrát neměla, respektive rodiči, že říkali, že si vybereš něco lepšího. To točil tehdy nějaký takový zelenáč, Saša Gedeon. To je pravda, že to bylo... Promiňte, s těma jabkama, jak ten tvůj outfit dneska má společného? Ne, nemá. Ne, mě to napadlo, že tam je slavná fotografie, jak ležíš v tývaně s těma zelenýma jabkama. Tak já jsem nevěděla, že se budeš ptát na tohle. Aha, tak... My jsme si nic nepřipravovali, já jsem překvapená, jaký informace máš, ale dobře. Dobře, takže tam jsi neměla hrát? No, mě si vybrali do Indiánského léta a zároveň se mě vybrali do ještě jiný pohádky, kterou dělala Česká televize a to v tu dobu ta pohádka měla obrovský rozpočet a měly tam být i nějaký jako už efekty, tenkrát asi ty první digitální, nevím, takže všichni jako říkali, hele, to bude veliký, jo. A vlastně rodiče měli pocit, že bych měla dělat tu pohádku, protože je to profesionálnější, je to za tou Českou televizí, než to Indiánské léto bylo furt vlastně spíš studentský film, protože to byl absolventský film Saši. A já jsem ale pak, když jsem procházela těma zkouškama a přípravama, tak jsem najednou cítila, že by v tom klukovi mohlo něco být. No ne, já jsem spíš cítila z té druhé party, z té České televize, že mě tam nebylo dobře. Ale
obě ty produkce na mě tlačily, že musím točit s nima. Takže já jsem byla jak v Mlýnských kamenech, rodiče zase chtěli tohleto, já jsem spíš cítila, že chci být se Sašou, ale nakonec vlastně Saša řekl, hele, musíš se rozhodnout. Nemůžeš točit dvě věci najednou, my to nedáme dohromady. Takže já jsem nakonec se rozbrečela před rodičem a řekla jsem, že chci točit se Sašou, že tu pohádku točit nechci. A teď se dostanu k tomu, že právě táta nebyl tak hroznej, ten právě naopak povolil, viděl ty slzy, tak říkal, jo, jasně, rozhodni se, jak chceš, a nechali mě bejt a od té doby jsem si to rozhodovala sama, v čem budu nebo nebudu. Benevolentní otec, když jsi tak, hodně dlouho plakala, tak ti to nevolil. Takže pak, no tak, ale ty slzy přišly přirozeně, to ne, že bych jako to nějak hrála, to ne, to už bylo fakt ze zoufalství. Je na to speciální předmět na konzervatoři. Ne, to už opravdu bylo, že už jsem potřebovala se nějak rozhodnout. No. A ta pohádka? Ta pohádka zapadla. Zapadla? Ta se moc nepodařila. No, to se pohádkám stává. No a ty taky hraješ v zahraničních produkcích, kde jsi vyzkoušela, já tě furt mám před tu panu Marie, ale tam si hrála dílerku drog. Kosmonautku, vědkyni ve vesmíru, policajtku i čarodějku. A ty jsi někdy říkala, že je trošku problém těch sebevědomých holek, i když na začátku se to vyvracela, a že není úplně ideální přijít někam namířit zbraň a začít na ty lidi řvát? To už umíš? Když máš někam přijít, já by tě to můžu docelovat citovat, ale nechtěl jsem jít vulgární, že není jednoduché zahrát sebevědomé holky, které jsou sebevědomější než ty, nebojí si namířit zbraň a zařvat, ty sráči, bude po tvém! No, tak někdy to tak jako, ta role je trošku výzva samozřejmě. A jako tyhle ty role, co jsi jmenoval, tak to nebyly role, to byly spíš konkurzy. A já jsem tím asi chtěla říct v tom rozhovoru, z čeho ty čerpáš, že v tom zahraničí ty herci nejsou tak zaškatulkovaní, že víceméně tam dostaneš prostor si opravdu vyzkoušet různý typy, což tady u nás tolik, myslím si, nebylo, už se to zlepšuje. Ale víceméně mě vždycky od toho indiánského léta predikovali, že budu hrát princezny. A já jsem se tomu zuby nechty bránila. Já jsem nechtěla hrát jenom princezny a nechtěla jsem skončit jenom u těch princezen. Takže já jsem pak zarputile ty princezny odmítala. A nakonec, když jsem po pár letech natočila Anděl Exit, kde jsem hrála teda drogově závislou, tak jsem si říkala, tak teď už si můžu zahrát i tu princeznu. Takže já jsem vždycky trošku se snažila jít kontra vůči tomu svýmu typu. V tom zahraničí tam to tak nefunguje. Tam tě opravdu pozvou na všechny role a pořád tě zkoušej. A to je výhoda, protože si můžeš zahrát i takovýhle drsný holky, nebo mafiánky, nebo právě kosmonautky. Takže je to takový variabilnější, bych řekla, no. Tak fakt je, že ty taky vypadáš sice jako ta pana Marie, ale ty se věnovala boxu, mimo jiné. Jeden čas jsem se věnovala boxu, já jsem se věnovala spoustě různým druhům sportu. Ano, jako plavání, tomu baletu, jako rozumím, to, ale box? Box? No, možná, že jsem právě, tak jednak bylo to zprostředkovaně, protože v té době jsem chodila s klukem, který boxoval, učil box, takže mě do toho spíš zatáhl. To tak jako se stává. Jo. Ale mě to strašně bavilo. To jsou kondiční tréninky, velice náročný na celé tělo. Navíc se tam perfektně vybiješ, takže to je výborný. Jo, jo, chápu. A pak jsi přišla k józe, k meditaci, to chápu spíš? Ne, to jsem nepřišla, v té době už jsem tu jogu dělala, i když jsem dělala ten box. To se nějak nevylučuje, takže člověk může dělat víc věcí najednou. A tu jogu jsem dělala asi 10 let, takže řekla bych, že s tou jogou mám asi tak nejdelší zkušenosti. A s tím plaváním možná. To jsi krásně sportovní, to se nám bude dneska hodit, ale mě ještě zajímalo, že ty miluješ ticho. Velmi. Že používáš špunty do uší, což chápu, to některý lidi dělají, v noci, doma. Ano. A že někdy je používáš i normálně, když jdeš po městě, což mi přijde praktické. No tak teďko všichni nosí sluchátka, taky neslyšej jako, a mají v tom muziku. Ne, dřív jsem možná někdy jako špunty nosila, ale tak to jsou takový zamlada někdy něco. Takhle jsem plácla a pak je tady z toho. Mně se to líbí. Halo. Pak na tebe lidi pokřikou, neslyší jako? Ne, no. No, tak někdy jako mi vadí ten hluk, já mám hodně citlivý sluch, takže jako ten hluk v tom městě mi někdy asi vadil. Tak tak. A jinak normální. Takže by jenom na spaní, aby se člověk dobře vyspal, aby mohlo přijít to ráno, které ty krásně vítáš, jsem se dočetl. Jo. No. Dobré ráno. Já mám pocit, že to strašně dokresluješ. A mně se to líbilo, já jsem se dočetl, že ty někde, když přijde nové ráno, tak řekneš, že začínáš den větou, den začnu hezky.
a že se tím naladíš, že se jako sama pozdravíš, ahoj Klárko. Jo, někdy to udělám i teďka. Skvělý. Jo, jo, někdy se řeknu dobré ránko, Klárko, ano. Je a to pomáhá tak. To hned to jako? No, tak jo, tak... No, co ti zbývá, když jsi... Že jo, tak člověk je sám doma, tak jako... Přesně, zase, když tě nikdo nepozdraví. Tak když tě nikdo nepozdraví, tak na sebe promluvím. No. Ano, jdeš k zrcadlu nebo... K zrcadlu právě nechodím, to jako má spoustu lidí, že jde do zrcadla a řekne si něco, teď jsou hodně ty motivační, že jo, různý přednášky, tak tam to taky někdy doporučujou, jako no, si říct... No, ale zrcadlem po ránu. No, to nevím, ale já třeba tohle nedělám, já většinou odcházím z domova, aniž bych se do toho zrcadla koukla, takže jako... Takže jenom sama sobě si řekneš dobré ráno, Klárko. Ale tak v posteli, tak jo, tak dobré ránko, no. Je to krásný. No. A vyrazíš do nového dne. Vyrazím do nového dne, no. Ty jsi taky, a teď mě hodně zaujala tím, že se věnuješ zahrádkám. Zahrádkaříš hodně. Je to pravda, že poslední 4 roky jsem dost makala na zahradě, no. A? Tvrdá práce. Makačka. A ještě, když seš takovej jako typ jako já, že bake a trošku všechno když, tak z gruntu. Navíc já jsem tu zahradu mám zahrádkářské oblasti, tak možná víte, že ty zahrádkářské oblasti fungují od 50. let. A já jsem ji podědila po nějakých lidech, jo, kdy jsem převzala tu zahrádku. Takže tam prostě, jak se měnili ty majitelé, tak každý tam jako dones a z toho tvořil, co v té době bylo. Takže když ti zbyly tenkrát doma nějaký dlaždičky, tak se z toho udělal chodníček a měli tam prostě různý betony vybetonovaný a prostě sud v zemi, nevíš proč, už zrezlej. A spoustu harampádí, co tam ty lidi prostě za těch 50-60 let nanosili. Každý si zasadil někde něco. Takže já jsem vlastně první rok tu zahradu debordelizovala, nebo nevím, jak to mám říct. Ne, já myslím, že krásné české slovo. No, takže tak. A byla to fuška, no. A já jsem trošku perfekcionista, takže to mě, i když to mě už odnaučilo, myslím si, že ta zahrada. Jako nedá se srovnat. No, nedá se udělat to, aby to bylo někdy hotový. Furt to roste, takže to nikdy není hotový. A na co se jako specializuješ? Někde jsem slyšel, že jsi jako dost dobrá v rajčatech. Jo, rajčata se mi povedly, ale jo. Já jsem tu zahradu víceméně zrekonstruovala za ty 4 roky. A jako sousedi říkají, že to, co někomu trvalo 10 let, tak já jsem tam teda za ty 3 roky udělala. Talent. A já jsem jí zdědila právě po své paní profesorce Heleně Kostečkové, která mě měla v dramaťáku od těch 6 let, než mě dostala na tu konzervatoř. Takže já jsem k ní měla strašně vřelej vztah, že my jsme si byli celý život blízký. A pak jsme se vídali a já jsem právě jezdila k ní na tu zahrádku a říkala jsem, Helenko, kdyby tady někdo pouštěl zahrádku, dej mi vědět, já bych taky chtěla. No a nakonec mi ji přenechala teda ona, protože už jí bylo hodně přes 80 a už na to neměla síly. Takže já jsem k tomu měla ještě takovýhle jako vztah, jako že to mám po ní, jo. A ano, že to musím opravdu dobře jako obhospodařit. Jasný, takže rajčata, ještě nějaká specialita? No já jsem tam založila louku, protože jinak jsem taky velký ekolog. Ano. To asi víš, to tomu by ses určitě dostal. Jo. Máš ty poznámky úplně do detailů. Takže já jsem velký ekolog, takže já jsem tam založila květnatou louku a víte, že dneska prostě je úbytek toho hmyzu, těch hmyzáků, takže aby jsem měl kde pást ten hmyz. Pak jsem zasadila asi 5 nových stromů. No, já nevím, co si pěstuju, cukety, rajčata, lilky, ale pak máš pocit, že už to je, pak prostě tam ti naběhnou krtci, hlodavci a můžeš začít od znova, no, takže prostě takový koloběh života. Neuvěřitelný, a že stíháš vůbec při tom točit. No, já jsem první 2 roky, co jsem tu zahradu měla, tak to jsem měla takovej trošku útlum, takže jsem tolik nepracovala. A je pravda, že opravdu jsem si tam dávala třeba 12-hodinový šichty. Já jsem tam někdy končila s čelovkou na čele, když už byla tma, tam, že tam není jako elektrika, že jo. A já jsem prostě, abych to všechno dodělala, že už tady toho je tolik, ono to všechno roste, tak já prostě čelovku na čele a s tím jsem prostě tam jako makala. Takže jediný světýlko, který tam široko daleko... No, jsem byla já. A pak mi ruplo v zádech. Co to tamhle zase... Den před natáčením, protože já jsem prostě makala na zahradě, pak jsem se učila tajči, takže jsem chodila každý den cvičit tajči, abych se naučila do toho filmu tajči. Do toho jsem rekonstruovala tu zahradu, učila se ten text, takže já prostě takový 18-hodinový šichty jsem si dávala, takže mi ruplo v zádech. A od té doby jsem zjistila, že jako aha, tak to bude chtít asi zpomalit.
Takže od té doby jsem zpomalovala. To znamená, že už moc netočíš, ale ta zahrádka, ta furt jede. Moc jsem netočila, protože říkám, jako ty dva roky byly takový slabší, pak byla pandemie, tak to se vůbec netočilo, takže jsem spíš byla na té zahradě. No a teď se to naštěstí obrací. Jo. Hnedle máme jaro, už máš připraveno, co budeš sázet? Ne, letos nebudu sázet, letos budu spíš právě pracovat. Takže já jsem letos udělala velký krok a vlastně sehnala jsem rodinku, která si chce taky vyzkoušet zahrádku, takže jsem jim nabídla, že bychom jim mohli spolu sdílet. Aha. Ať si to oni vyzkoušej a že já budu letos točit a pracovat a hrát. Takže letos si dávám pauzu. Takže letos do divadla nebudeš nosit mrkve, cukety a lelky? Ne, letos většinou nosím meruňky nebo nějaký marmelády nebo chutnání, takže letos ne, no. Leda ze zásob. To bude smutný rok. No ale tak ať mu aspoň něco moc hezkého natočíš. Já ti děkuju, Klára Jicová. Děkuju.